Díky, že sledujete na CNN Prima News naše volební centrum. Budeme tady s vámi do sečtení všech výsledků. Přinášíme analýzy i průběžné výsledky. Sečteno je 83% volebních okrsků. Petr Převrátil má ty průběžné výsledky. Pojďme si na úvod ukázat mapu celé České republiky, jak to vypadá v jednotlivých krajích. Vítězí ANO hned v 11 z nich. Polepšilo si oproti tomu roku 2020, tehdy bylo vítěze v 10, tentokrát tedy v 11. ODS zatím získává jeden kraj, a sice ten jihočeský, koalice Spolu poté kraj jihomoravský. A my teď zamíříme přímo do Libereckého kraje. Pro konkrétní čísla je sečteno 79% volebních okrsků. Vítězí hnutí ANO 34,4, ale je to tady zatím velmi těsné. Starostové pro Liberecký kraj, vedení současným hejtmanem Martinem Půtou, zaostávají pouze o nějakých 12 setinek, který tam to bude velmi zajímavé, s kým se podaří sestavit případnou koalici. A jenom připomenu, že je potřeba získat 5% pro vstup do krajského zastupitelstva, tedy vidíme, že Piráti, Zelení, Přísaha, Pro a ti zbylí se do krajského zastupitelstva v Liberci nedostanou. A podíváme se ještě na jeden kraj, a sice na kraj jihomoravský. Tam to nadále také zůstává těsné, ne jak v tom kraji libereckém, přesto je to stále velmi zajímavý souboj. Koalice Spolu na prvním místě 38,65, hnutí ANO pak téměř 30%. Jak můžete vidět, také tady Přísaha, Piráti, sociální demokraté a Hlas Moravy zůstanou za branami krajského zastupitelstva. A my si teď ještě můžeme ukázat takovou pikantéry, a sice preferenční hlasy pro jednotlivé kandidáty. Co se týče celé České republiky, nejlépe je na tom jihomoravský hejtman Martin Kuba, získává téměř zatím 28 000 preferenčních hlasů. Jak můžete vidět, v té top 10 jsou téměř všichni hejtmani, až na Janu Mračkovou Vildumetzovou, která kandiduje na hejtmanku, zatím byla v opozici, a také Jiří Čunek z kraje Zlínského, kde byl hejtman Radim Holiš, on zatím získává 5276 preferenčních hlasů. A míříme dál za Petrem pro další detaily. Ano, ten největší závod, to největší drama letošních krajských voleb už se soustředí pouze na sever Čech, konkrétně do Libereckého kraje. Je to opravdu velmi těsné, přesně jak ukazoval Petr Převrátil. Je to nějakých 0,1% bodu, takže půjde opravdu o každý hlas. Martine Buchtíku, řediteli STEMu, můžeme říct, že rozhodne Liberec, jak velký rozdíl bude právě přímo v krajském městě, protože tady máme zatím sečteno nějakých 58% okrsků. Vidíme, že ta volební účast je tristní, nějakých 33%, o 10% méně než v roce 2020. A tady starostové Libereckého kraje vedou poměrně výrazně, mají přes 630% hlasů, 5000 hlasů vyjádřeno čísly, a hnutí ANO na druhém místě 28,5. Tak jak dramatický tenhle ten závod nakonec bude, opravdu Liberec rozhodne? Velmi pravděpodobně ano. Vidíme, že v celé republice sečteno zhruba 85% okrsků, tady je to 57, takže v Liberci je toho sečteno ještě velmi málo. Vidíme, že stabilní náskok mají starostové právě tady, a je velmi pravděpodobné, že ten Liberec to nakonec těsně, ale převáží ve prospěch starostů pro Liberecký kraj. Připomeňme, že Liberec drží primátora, přesněji řečeno starostové pro Liberecký kraj v podobě Jaroslava Zámečníka. Také to by současnému hejtmanovi Martinovi Půtovi mohlo nahrávat. Každopádně budeme velmi bedlivě sledovat, jak to bude vypadat v Libereckém kraji do sečtení posledního hlasu. Důležité bude i to, jak se vlastně poskládá ona možná koalice, protože pokud se podíváme na Liberecký kraj, kde pak ho máme, už ho tady vidím. Zatím to vypadá, co do počtu mandátů, že by ANO ještě vede o nějaké ty setinky procentního bodu. Mohlo získat 19 křesel, starostové pro Liberecký kraj 18, Spolu 4, stačilo 2 a SPD a Trikolora 2. Takže bude záležet na tom, jestli starostové pro Liberecký kraj přeskočí ANO nebo ne. V tom případě by mohli postavit koalici se Spolu, byť velmi těsnou, velmi křehkou. Byla by to hodně křehká koalice. Jeden hlas v krajském zastupitelstvu většinou po ty 4 roky nestačí. To tam máme takovouhle zkušenost. Tady se to ještě může potom
potom ty jednotlivé přepočty měnit, takže skutečně můžou rozhodovat různé hlasy. Piráti jsou v tuhle chvíli velmi pravděpodobně, nebo skoro jistě, mimo zastupitelstvo 3,5%. Ostatně jako ve velké části krajů pro Piráty je to obrovský propadák, to můžeme říct už teď. Pro koho je to ale velké vítězství, tak to je pro velmi výraznou tvář Občanské demokratické strany, jihočeského hejtmana Martina Kubu. Já jsem tady dal Jihomoravský kraj, pochopitelně najdu kraj jihočeský, už ho tady máme. Protože, Martine Buchtíku, co, jak to v jihočeském kraji vypadá? ODS by to mohla poskládat úplně sama? Mohla by to poskládat úplně sama, protože když se podíváme sem, tak vidíme společně pro jihočeský kraj 4,5%, stačilo 6%, čili je dost možné, je pravděpodobné, že budou v zastupitelstvu jenom tři uskupení, tím pádem poměrně dost hlasů propadne a hejtman Kuba se 45% vlastně, přestože je to 45%, tak tím, že ty hlasy propadnou, tak by měl získat většinu v tom zastupitelstvu, byť asi poměrně těsnou. Pouze tři strany v krajském zastupitelstvu, také to je jedno z velkých překvapení voleb, to, že v jeho českém kraji nakonec ODS v čele s hejtmanem Kubou vyhráli, to asi ne. Pojďme se podívat ještě na tu situaci v kraji jihomoravském, jak to vypadá. Tam koalice Spolu vsadila na svého lídra lidoveckého hejtmana Jana Grolicha. Tam to po koaliční nebo po volební vyjednávání o koalici bude ještě velmi zajímavé. Tam to bude velmi napínavé, zejména když se podíváme na zisk přísahy, Petře, 3,5%. Tam se předpokládalo, že by měla být přísaha velmi úspěšná. Jihomoravský kraj je takový jako silný pro ní. Ostatně o tom tu pochází její předseda. Co je ještě zajímavé, a vidíme to i na tom jihomoravském kraji, je koncentrace hlasů. My jsme často viděli, prostě, že v zastupitelstvu je třeba 6, 7, 8, někdy i 9 nějakých uskupení. Teď se to koncentruje v jihočeském 3, tady pravděpodobně 5, takže ta zároveň vidíme dlouhodobě, že třeba stačilo, je často pestrá koalice Spolu, je taky koalice stran, takže to vyjednávání bude složitější. Můžeme se taky nadít toho, že ty strany, které jsou, nebo ty koalice, které jsou složeny z více stran, tak se vlastně v tom povolebním vyjednávání, pokud bude složité a napjaté, tak se rozdělí a vlastně každá bude podporovat nějakou z těch jiných silnějších frakcí. Tady to může být opravdu těsné. Uvidíme, jestli se nedočkáme takových širokých koalic, protože ty by byly potom i pro to vládnutí zcela pragmaticky, možná pro některé kraje nejpohodlnější. A viděli jsme, že třeba v Moravskoslezském kraji dlouhou dobu vládla vedle ODS, vedle hnutí ANO právě třeba ODS. Martin Buchtík, ředitel, jste mu děkuji pro tuto chvíli. Suma sumárum, vidíme světle modrou tsunami v podání krajských voleb roku 2020. Výjimku tvoří pouze Jihomoravský kraj a Jihočeský. Kde to budeme ještě bedlivě sledovat? Kdo nakonec ty volby vyhraje? Jestli hnutí ANO anebo Starostové pro Liberecký kraj? Vyplatí se sledovat CNN Prima News.